Vítám vás jako tradičně u dalšího dílu YOLO Buildu a tentokrát budu hrát teda Avelix na Movement Speed. No a vzhledem k tomu, že už i tak máme docela YOLO tým, to bude docela sranda, Bachus je YOLO sám o sobě a Muzen Cup, ten bude na Movement Speed taky, ale to nemusí ani stavět. Aukwang, no doufejme, že to umí, a Apoáš, to je prostě bombardér. Jinak mimochodem Bachus je zase ožralej a kazí nám partu, protože jinak už jsme byli skvělej A tým, protože všichni tady začínáme na A. Akorát Bachu začíná na byl, takže no, ten to trošku nevychytal, což ovšem nevadí. Tak jo, uvidíme, jak to dopadne, no. Blink, proč ne? Aspoň bude sranda, ne? Blink a sprint a movement speed a velice na světě. Ještě s dalším pohybem navíc, takže to bude sranda, no. Tohle nevím vlastně, proč se budou. To se budou tu v základně, abych si nevypotřeboval manu. Tak nevadí, no. Ta troška many mě nezabije. Osobně jsem zvědavý, ještě jsem vlastně nikoho jiného než Mercuryho na Movement Speed čistě nehrál, kromě teda, když jsem občas hrál koopy, no tak v koopu, tak tam se hraje na Movement Speed a tak Speed úplně v pohodě, to je docela funny. To víš, jo. Capriho tady mít nemusím zrovna. A Diamond, No a třeba to jak mezi sebou vyřeší s Amuzen Cupem. Dobrý, vypadá to, že to v pohodě. Tak, já si tady počkám na tyhle boty. Sice bych mohl koupit ty talárie, které jsou rychlejší, ale oni jsou rychlej out of combat a vzhledem k tomu, že mají vlastně třeba Caprio, který má ty plošňáky poměrně velký, s cílu hýbou a který spamuje pořád, takže já bych byl vlastně v kombatu furt. Ne, tady nechci skočit. To mi teda spadl budr ze srdce, když jsem skočil konečně. Ještě, že to ten Capri nezruší, to by mě zabilo asi. No, ne, že by mě to zabilo, oni by mě zabili. Máme někoho na dotaz, máme Bachuse vlastně, on si vlastně tam schválně. To je vlastně fakt. Na ultimátku, že by se jim mohl dít. A Capriho sbírat nebudu. Pěkně. Lol. Očividně ten damage byl docela slušný. Buildies taky, no já jsem si to přečet až pozdě, nebo uvědomil jsem si to pozdě, bohužel. Mě zajímalo, co pan Brouček chystá tamhle. Wait. On mě říct Ayla tak, abych uhrát tu ultivátku. Ne. Ach jo. Tak nic no. Chtěl jsem udělat aspoň 9, když už jsem měl tu ultivátku. Jsem trošku neodhadl dosah no. Takovej kousíček. Co to bylo? Tak, koupím tohle a teďka budu
kupovat ty katány, no prostě ty meče, Masamune a Stone Cutting Sword. Zatím si nemůžu teda stěžovat, že by to šlo jak špatně, jo. Daří se mi trošku líp než, obvykle si lovil, ne? Pěkně se ho pozdržel aspoň. Bere damage? No! To by mohla být slušná porce zábavy. Zase pozdě. Ne, já jsem prostě kretén, to je jedno. Na stylu nemám náladu. Tak ten je vajzlu. Pokud se mu nepodaří skočit, tak je vajzlu. Asi počkám těch nějakých pár goldů. No, to trvá to díl, než jsem myslel teda. 551 movement? Pěkný, pěkný. Otvora mě chytila. Si dojdu asi pro cooldown reduction tady. Aha, pěkný no, já jsem myslel, že jsem ani neskočil. Očividně lagy fungujou. Aha, já mám vlastně attack speed. Ne, ty vole, já ho neviděl. 560, cože? Nikdy mi... Tohle mi ale fakt přijde divný, že by dal Anhur takovýhle damage ultimátkou, když staví Queen Size. Jako, no... Queen Size má 40 power, od kdy? To dávalo vždycky 20, ne? Já už se v tom nevyznám. Triple kill jim nedám. To zas takovej hodlej člověk nejsem. Pff, tohle kupovat nebudu, ale koupím si tohle. Tak. Kam jdeš, potvoro? Hm! Fakt, že jsi ho zabil. Lagy podělaný, no. Aha. Kde je moje základna? Já jsem teďka byl krapet dezorientován. A ta rychlost se mi vážně líbí. To jsem přesně chtěl udělat. Jsem přesně čekal, že odskočí a dám ultimátku, no akorát chtěl se ho zabít, to už nevyšlo. A zabil aspoň tým, takže podařilo se víceméně. Solvíček dělá problémy.
629. Tomu říkám speedy. Připadám si jak speed hacker. A aspoň Age is down. Co ty, velikonoční potvoro? Jako dobře to přežil. Mám ultimát. On vlastně Ao Kuang, když dá tu ultinu, aniž by ho sežral, tak já můžu přitáhnout, ne? Mám takový dojem. To šlo vedle. To šlo hodně vedle. No a mám, když tak aspoň Bachusen. Kdyby teda trefoval nepřátele okolo mě a ne kilák daleko. To bys měli. Co dál? Baka šňůra. No, kdyby mě nezablokoval vším, co má. Jde po mně Anhur, ale myslím si, že takovýhle speedy neviděl ani v životě, takže... Aspoň k něčemu ten build je. Nevím, no dva killy, to není až takový rozdíl. Ne, já jsem zase udělal chybu. A poš ještě byl díst taky. Dobře, dobře. Takže na minionu je radši zatím neutočit. Špatný cíl. Na, to jsme zvládli u Kangu. Padám. Kašlu na to. Je tu až moc nebezpečný. To jsem v ryti. Ach jo. Teď jsme asi prohráli. Nechci umřít. Já jsem si měl vzít tu purifikaci, protože tohle, ten blink stejně moc nevyužiju, je to špatný. Jak je na tom ten Bachus? Jako build má dobrý, no. Nevím, no asi se prostě nedaří občas. Ten Ahmuzen Cup má ale damage dobrý, hodně dobrý. Teď jsem měl útnout, ale... to se nepovedlo. Ten Ao Kuang by neměl jíst furt do té basky. No. To je chyba. Take this jump. He's right. I'll be right back.
Bych ještě mohl na movement. No, tohle by nemuselo být až tak špatný, když to ještě nebuffnuli pořád. Tak, teď bych mohl taky někoho zabít, ne? Ať jsem tady něco platný. Té hajzl, cože? Takovýhle damage? Ano, měli bychom bránit tu základnu. Trošku, ať nám se nelezou minioni. Asi nemám nejnižší level. Outland má nejnižší. Dobře, dobře. No, není dobře, že má nejnižší level, ale... Dobře, dobře, že já nemám nejnižší. Chytni, když to dokážeš. Je to zábava, když už nic jinýho. Tak zábava určitě. Dáš si prdel! Takový kousek. A ten Anhur pěkně bere, tyhle. No tohle vlastně ještě neodendali, co? No, to je jedno. Mám brát tohle. A tak jo. Když už jolo, tak full jolo. Chtěl jsem vzít taky něco na kritik, abych dával nějaký damage, ale... Tohle nebude špatný taky. Boom. A tak nic. Ajaj, Anhur. Kepri, vážně? Jsem čekal spíš toho hýbu a že mě zabije. To byla chyba. Jo no, ty vole, jestli tam hebne. Jo no, krupa, potřebuji sundat Anhura, to jako 100%. Jestli toho Parchanta nedáme. Dobrý, ten by byl vyřešený. Chyt se ho na poslední chvíli, ale chyt. Takže pohodka. Teď už máme šanci. Sundáme broučka. A nebo nesundáme, protože má ultimátku, brouček. Nejsem takový oler jako Aukwang, abych skákal do basy. I když bych ho možná zabil, ale zemřel bych taky, takže... 100% nechci. Place of War, jo. A do prdele. Jo! Ah, super. Sorry za to, že jsem fakt takovej udejchanej a bylo to napínavý, takže děkuji za shlídnutí, když tak dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář a zdar příště.